Přemýšleli jste lidi nad tím, jak udělat nějaký pořádný prank na vaší učitelku? Pokud ne, tak já vám zrovna dneska dám celkem docela dost dobrý tipy na to, jak třeba nějakou vaši učitelku pořádně vyprankovat. Přece jenom teď už nám začala škola, takže byste mohli třeba vyzkoušet něco z tohohle videjka. Vidíte lidi u Angry Teacher, což je hra, ve který se budeme snažit vyprankovat naší zlou učitelku, což je v podstatě celkem docela zajímavý koncept, takže uvidíme, jak to dneska dopadne, jestli se mi to vůbec celkově podaří a tak. A pokud byste chtěli pokračování, nezapomeňte hodit like, a když to je prostě klasicky přes 500 lajků, hodíme pokráčko a uvidíme, jak to dopadne. Tak či tak hodíme si kariéru, já to tam mám teďko rychlosti načtu. Máme tady první kapitolu, ve který bychom měli prej tam set... Ve který bych měl prej hodit nějakou pastičku na myši právě na tu učitelku, takže já jsem na to fakt zvědavý, jak toto rádě dopadne, jestli se mi to podaří nebo ne, jestli ona do toho má krásně stoupne nebo prostě chápem se. Nicméně tady máme naší krásnou učitelku, která prostě hezky ráno vstala a jak si jde prostě projít po svém krásném baráčku. Musím říct teda na to, že teda jako má plat učitelky, tak jako musím říct, že ona je teda docela dost jako bohatá, zatím vypadá to na to tak. Nicméně máme tady na začátek takovýhle krásný tutoriálek, ve kterém teda mi ukážou, co a jak vlastně já můžu dělat. Teď vlastně máme přímo před sebou a vlastně mi to i ukazuje, že vlastně bychom měli jít nejdřív sem. A jo, my máme tu pastičku na myš, jasně. OK, a teďko teda tu pastičku na myš, já teda mám prej dát teda někam tady jako tady dát ten dort, nebo jak to mám chápat? Jo, já to přitáhnu přes to ty noviny, chápu. OK, v pohodě. Takže evidentně pastička na myši je daná. Takže uvidíme, jak to teďko dopadne. Schválně si ta babička prostě, nebo babička tahle ta krásná paní učitelka babička v uvozovkách, protože má fakt šedivý vlasy. Vypadá, že má prostě, že... My head. Kámo, já nechci nic říkat, jo, ale kdyby tě to fakt takhle fláklo prostě přes ty prsty, tak bys měla úplně totálně krvavý ruce přesně jako v této hře. Takže evidentně se mi to, podařilo, krása, takže školáky krásně happy, takže paráda. Nicméně, jo, reklama. Vidím to jednoduše na to, že bychom rovnou mohli pokračovat dál do dalšího partu. Vlastně bychom si mohli tady udělat hezky nějaký další hezky prančíky, nejde, že uvidíme, jak to dopadne. Tady zase máme nějaký jako pokazit nějakou její krásnou jako snídaní, takže prostě jednoduše ona se nese své krásné cornflaky s mlíkem, takže bychom jí měli tam do toho něco dát. Jenom uvidíme co, já jsem na to fakt celkem zvědavý. Nicméně, my jsme se teda dostali teďko sem a máme tady teda krásně zámek, na který teda prej máme použít nějaký lockpick, který tady si můžeme krásně koupit, takže ho můžeme rovnou použít, děkuji ti. A můžeme otevřít teda dveře, takže dveře jsou otevřený. No a co teďko v podstatě, já musím najít něco, co právě bych mohl dát právě do těch cornflaků. Ale najdu něco v odpadku? Hele, nějaký nápad jsem dostal, reveal hint. No ne, kámo, to jako fakt zase na to koukat nebudu tady prostě. Počkej, možná něco nenajdu tady v tomhletom? Ne. Hele, mám tady nějaký krásný klíček, tak já si ho vezmu, díky. Nevím, co teda s tím klíčem teda jako budeme moc dělat, ale třeba jako ho budeme moc použít někam, jo, tak uvidíme. Počkej, place. Ne. Pej si to, co já s tím teďko budu dělat, jako to mám použít nějak, nebo jako jak to chápu. Hej, třeba nevím teďko tady s tím, co mám vlastně dělat, no, takže jo, já to spíš vidím asi na to, že si fakt asi budu muset za chviličku dát teda kámo nějaký tomu tu nápovědu, protože třeba ne, že ne, ale jako teď fakt nevím, jako co mám třeba dělat, jo, jako jak se mám vlastně, jako dostat se asi dovnitř vím jak, to je jako v pohodě, ale nevím, jako co bych tam teda mohl dát, jo. Tady mám tyho kámo energeťák, tady mám nějakou hvězdičku, zajímavý, to je zrovna ta hvězdička, co potřebuju. OK, reveal hint, takže you can use Winer Guard, což je teda ocet, jo, takže pojďme teda asi nejspíš dovnitř a použijeme teda ocet, jo. Hlavně musíme dát pozor na to, aby nás teda ona ta babka neviděla, nebo ta babička, že jo, má teďko v kuchyni, chápu to dobře? Počkej, otevři si, tak, ale ona teďko šla tudy, podle mě, takže já budu muset, oh, kámo, šmarja, já jsem sej, kámo, lek, wow. OK, dáme escape now za video, Ježíš Maria. Dobrý, úplně totálně jsem jí utekl, takže schválně asi rychle otevřu dveře, teď mám teda koukám další hvězdičku, takže skvělý. Rovnou si ji teda vezmu, děkuju, můžu si vzít další? Ale počkej, já můžu si ještě vzít jednou. Hele, vem jí? Mám ti dát dvě hvězdičky, teď mám dokonce i nějaký dort, hele, skvělý. Já hlavně nevím, jak se mám třeba dostat do té kuchyně, to je jako největší problém pro mě, protože já třeba jako nevím, kde ta kuchyň momentální chvíli se nachází, jo. A tady mám třeba čokoládu, jo, hej, super. Čokoládička. Nevím, jestli kuchyně je tady, ano. Dobře, to je ten ocet, počkej, to je ono? Vypadá to, že to asi nejspíš bude ono, počkej, tady mám teda tu věc, tak...
Dám to tam. OK, mám teda odsud rychle zmizet. Otevři si, prosím tě, běž tady nahoru, jo? Kámo, kam jsem se to dostal třeba? Bůžmarja. Kámo, vážně, mám páčidlo, VTF, pilu, Kriste. OK, tak to hodně vtipný. Teď si můžu otevřít dveře a vypadnout ven, díky moc. Jsem si dal teda nějaký jako hity, že bohužel, hele, teď schválně, jsem se jaký to bude chutnat. Schválně. Vážně to pije takhle, jo. Hej, lidi, napište mi do komentářů, kdo z vás pije takhle. Kdo z vás takhle jí cornflaky, lidi, jo? Napište mi to prosím vás do komentářů, protože mě by to fakt zajímalo. Já takhle nikdy už jsem cornflaky nejedl. No dobré, pojďme teda pokračovat dál, teda samozřejmě po reklamě, to je fakt úžasný. Já tady mám víc reklam než na mnohých YouTube videích, ty jo. Pojďme teda pokračovat dál. Co teď tentokrát budeme teda dělat? Máme teda zkazit právě naší učitelce její krásnou oblíbenou TV show. Takže bychom asi nejspíš vážně to je její televizní show, kde ona jako je sama, to je fakt divný. No, nicméně, my si máme vybrat nějakou abilitku. Máme dát třeba sneezing gas, třeba why not, prostě nevím. Toto teda můžeme asi nejspíš teda potom jí tam dát a ona vlastně bude furt neustále příkat, jo, ty si až legraci, ne? Ježišmarja, takže jestli to je možná na to, abychom, jestli tam furt příká, ježiš, na to, aby vlastně ona furt neustále dělala něco, co jako, jak to říct, že to musím odklikat furt všechno. Aby prostě se nemohla soustředit na nás, takže chápu to takhle. Smash the TV with the crowbar. Jasně, takže máme teda rozflákat televizi pomocí, ještě má ta pasta. Tady kámo, děláš si zemí legraci. Počkej, ona teďko vešla sem, ne? No jasně, ona je teďko tamhle, takže si musím dát pozor na to, jo. Počkej, kam ona teďko půjde? Ona jde momentální chvíli teda nahoru. Já bych to viděl na to, že tady tu past teda vezmu. A past... Ne, ne, pojď jdej. Ha, pěkně, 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 ona... Jsem jaksi trošičku zapomněl na to, že ona by mě mohla takhle chytnout taky, no. Fajn, jak ten teda utekl jsem jí, takže úplně na pohodu, jo, tentokrát. Ale hele, já teda musím jít teďko tady tudy, protože tady je teda její krásná televizní show, jo. Hele, mám tady nůžky, kámo, nemůžu třeba jí přestřihnout to? Nemůžu jí přestřihnout drát od televize? To by možná mohlo fungovat, ne? Počkej, můžu to vyzkoušet? Hele, evidentně ne, tak to je celkem škoda. Takže hele, já to vidím jednoduše. Já teda vylezu nahoru, jenže problém je teda to, že já teda nevím, jak se vám dostat teda v tuto chvíli nahoru, protože mně přijde, že to je úplně kompletně zase jiný, jo. To je fakt jako skvělý, no. Proč to musí být vždycky jiný, hele? To je jako, mně to fakt přijde jako retardovaný, že vždycky to máme úplně kompletně jiný. Takže hele, jo, počkej, já se možná můžu teda dostat tady tudy. Kámo, kde třeba ona je teďko v tu chvíli, kde ona se nachází? Mě by to celkem zajímalo, jo. Tady máme další pastičku, to nic. Crowbar, kámo, ten byl tady. Skvělý, hele, pojď, seber ho. Dobře. Zahodil jsem nůžky, máme crowbar. Skvělý. Takže jdeme teda najít teďko tu televizi a jdeme jí rozflákat tu televizi, aby se nemohla koukat na svoji oblíbenou krásnou show. Jenže teda nechci nic říkat, má tam teda bude během chviličky, takže rychle. Kde je ta televize podělaná? Tamhle. Dělej, dostan se tam. Kde je ta televize? Ještě tady bylo dokonce i kladivo, jo. Se mohl ještě rozflákat ještě předtím, no nevadí. Dobře, televize je rozflákaná, jo. Takže jdeme tudy. Hele, teďko ona bude naštvaná, jo, čušte na to, jo. Otevřu si dveře a v okno a vylezu ven hezky. Nice. Ježišmarja, úplně. Skvělý, hele, jako podařilo se mi to, já jsem spokojený a pojďme se vrhnout ještě na jednu další věcičku. Já doufám, že to bude v cajku. Další věc, co tady teda máme další level, tak prej máme jí nějak jako poničit její krásnou, jak to říct, její krásný oděv na nějakou show, takže super, to by se celkem hodilo, co si budem, jo, tady tohoto si teda nic já nevezmu, ale nicméně musíme jít teda mutáčko teda nahoru, já si samozřejmě tady vezmu nápovědu, aby mi teda rovnou to řeklo, co máme, kam máme jít, jasně, máme jí to rozstříhat, takže my bychom teda asi šli pro nůžky, jenom teda musím někde najít právě tu místnost, kde se ty nůžky nacházejí, což já bohužel jako v tuto chvíli teda jako nevím. Hele, já tady se teda budu hezky takhle plížit, protože přece jenom babizna prostě by věděla, kde hned jsem, ty krása, to není moc dobrý, že jo, přece jenom. Tak, hele, prosím tě, teď otevři dveře, tak už si můžeš postavit, ona je úplně totálně někde jinde. Tady mám nůžky, takže skvělý, já je vezmu, jo. Hele, super, já nevím, kde ona to má, jo, to je to nejhorší. Find the dress, no. No, kámo, jako, hele, ona už je nahoře. Ona už je nahoře, to je hodně špatný, tak počkej, možná nápověda mi řekne. Kámo, kam mám jít? She has her picture taken on in the dress. Počkej, tak to mám jako tenhle ten obrázek rozstříhat? Nic víc? A já myslel, že mám rozstříhat... Počkej, to nemůžu rozstříhat, kámo. Co mám teďko, kámo, udělat? Napověda mi moc nic neřekne, protože to je všechno za tři, takže bohužel to jako asi ne. Nicméně teda já musím najít teda právě ty její šatičky, což jako já teda v tuto chvíli teda nevím... Aha, tak tady to asi kámo nebude. Prostě já musím někde najít ty šaty, ale to je nejhorší, že já nevím, kde já si mám jako najít. To je kuchyň zrovna. Počkej, kam jde, kámo, tečko? Kam ta učitelka, kámo, jde? To je hodně špatný tohle.
tohleto, takže počkej, já budu muset asi nahoru a někde to tady teda najít. Teďko můžu asi nejspíš prohledat tady tohleto její celou místnost, nebo celý tohleto její patro, takže uvidíme, jak to dopadne. Hele, patro, kámo, tady by to někde mohlo být, tady máme klíč, to ne, tak možná v nějaký, hele. OK, toto můžeme rozstříhat, OK, když, počkej, já jsem měl možná rozstříhat nějaký jiný, co? Ty modrý. Kámo ne, já měl rozstříhat ty druhý. Víš ty co? Já si je koupím za 75 jedny nůžky. A dáme rovnou, že use, protože tohle jsem fakt podělal, sorry, jo. Takže šup, dojdi k tomu, hezky to rozstříhaný. A můžeme moc rychle zdrnout. Teda já doufám, i hováčko, opět to dá někde vřeti, takže v pohodě. A teďko stačí, když půjdu tudy, nechytím se do té pasti na medvědy a zdrháme prostě jednoduše. Má to teďko, akorát musí jenom dojít. OK, ona to přišla, zjistila to. Yes. Prostě jsme jí hezky udělali krásný prank na ní a prostě hej, žádný šaty mít nebudeš. Já myslím, že pohodička, další reklamka. Nareklamujeme, já jim kašlu a vidím to možná ještě na jeden level, protože hej, ne, že ne, docela by to začalo chytlo. Máme tady teda další level, kde máme teda jí prej dát piny na její krásnou pohovku, kde teda ona, když si tam sedne, tak si to zapíchne do zadku. No tak to bude hodně vtipný. Hele, tady máme krásně pohovku, takže na tuhle tu pohovku jenom ty piny najít. To bude trošičku obtížnější, si myslím. Právě to bude možná asi největší problém právě tyhle ty piny najít, protože já vůbec třeba nevím, kde oni se nacházejí. Možná tady máme teda ten červený klíč, teď se venku něco nachází? Ne, nenachází. Takže bych třeba dal právě tenhle ten nějaký hint třeba. Pin is on the table near main door. Pozor, je to prý někde na stole. Jenže ona je teda zrovna teďko furt neustále tady, což je asi ten největší problém. Já potřebuji, aby ona šla když tak do nějaký místnosti nebo někam, jo, protože já třeba jako teďko nevím, jak to mám právě vyřešit, hele. Počkej, ona jde proti mně. Ona jde proti mně, to se mi nelíbí. Kam jdeš, ženská? Hej, ona jde fakt ven. Počkej, já se radši pokleknu, protože tohle se mi fakt jako začíná nelíbit. Ona je venku. Kam jdeš? Ona jde za mnou. Vypadni. Já nevím, kam jdeš. Hej, ona je furt za mnou. Kamo, kam mám jít? Počkej, dobře, tak já půjdu teda do baráku tímhle tím směrem. Co má tam dělat? Má že cvičí? To si se mi děláš srandu, ne? Kámo, ne, má že cvičí, jo. Dobře, takže prosím tě, otevři si dveře. Počkej, neříkej mi, že ať jde zase zpátky. Ona jde zase zpátky, o cože jo? Jsem to právě chtěl takhle ochcat, že bych to takhle udělal, ale bohužel teda, jestli ona vejde zase zpátky do baráku, tak jako fakt nevím, že můžeš jít nahoru, prosím tě. Hele, šup, otevři si dveře. Tak, já jsem tady, super. Někde tady prej kolem těch má být ten pin, ale kámo, ho třeba nevidím. Nebo je to v kuchyni? On the table near main door. U hlavních dveří. Problém je, že tady u těch hlavních dveří ten pin nevidím. Nebo tady máme tady tamhle nějaký, počkej. Hele, to je ono. To je to, co hledáme. Skvělý. Takže já můžu placenout hezky tady na to. Bum. A má se na to. Počkej, kámo, jestli tohoto ona fakt neuvidí, tak to bude fakt trapný. To bude lidi fakt trapný, protože jestli to neuvidí, tak jako fakt nechápu, co to sakra bude. Počkej, já ho mám ale ještě něčím přikrej. To mi teďko teprve tady jako napsali, že ho mám právě něčím přikrej. No tak to je hodně špatný. Takže počkej, takže já si vezmu možná tady tu deku a přikryje mi tady tou dekou, jo? No, tak to už fakt jako vidět nebude, no, tak já už to úplně vidím, jak ona se na to krásně jako sedne a bude to v pohodě. Paní učitelka už si jde hezky sednout, takže... Pěkně naštvaná byla, když si to píchla do zadku, já se jí vůbec nedivím, ty kráso. Lidi, já bych to viděl, že dneska bychom to ukončili, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ten like. My se uvidíme někdy příště, když tak u nějakého dalšího pokračování a zatím se mějte, čus.